Tady končí.
přijede do stanice. Brzdí nová je provoz metra přerušen. Využijte náhradní autobusovou dopravu XC. Pravidelné autobusové letky z Kačerova jsou prodlouženy na Budějovickou. Pankrác. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Pražského povstání. Currently at the station will continue on to Pražského povstání station. Prosím, už to filmuje to. Ale proč? Že se nikdy neviděl nás tu ještě s lidma? Prosím. Příští stanice Pražského povstání. Pražského povstání. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Pro jízdu směr Letňany využijte vlak z opačné strany nástupiště. Terminus station. Využijte vlak na druhé koleji. For travel in the direction of Budějovice, take the train on track 1. For travel in the direction of Letňany, take the train on track 2. Využijte vlak na první koleji. Pro jízdu směr Letňany využijte vlak na druhé koleji. For travel in the direction of Budějovice, take the train on track 1. For travel in the direction of Letňany, take the train on track 2. Vyšehrad.
že máte daný úplně přesně. Využijte vlak na první koleji. Pro jízdu směrem
stanice Panka.
Že tady dalším den třeba pojede dřív. Jsem OK? Okay.